Tohle to je GMC Yukon. Takže samozřejmě General Motors full size pickup. Teda pickup, pardon, SUV samozřejmě. A před ním stojí nějaký Cadillac, ale nevím, jak se jmenuje, nevím, co to je. No a tady je poslední druh policajtů. To je trafik policajti. Takže dopraváci. Samozřejmě opět tradičně bavorák. A bavorák. Tentokrát pětkovej. Ale obojem nevím a dozadu nepolezl, aby mi zase nezjebali. Jsou lišky podšitý. A tady se zkusím vymluvit, když tak video bylo zakázaný tam kousek dál. A tady ne, takže...